Čus, já vás jmenuji Vejka a dneska tady je další pokračování na Alana Wake 2. Dneska pokračujeme přesně tam, kde jsme skončili minule, kde jsme se teda konečně dozvěděli, že Alan Wake je tady. Jo, on se tady najednou z něčeho nic objevil a my asi teď budeme zjišťovat, jako jak se tady sakra objevil, co se sakra stalo, že najednou se objevil, jestli jsme ho jakoby v podstatě jako nějak vysvobodili, předpokládám asi nějak, ale to se samozřejmě všechno uvidí, protože tahle ta hra skrývá extrémně velkou prostě porci záhad a všeho možného, je to šílený. Rovnou se do toho vrhneme, já jsem teďko tady teda pozastavil hru, protože tahle ta hra najednou si čím už to tady hnedko rozjela, hned jak jsem to načetl, a Alan Wake říkal, že prostě, nebo jak to říct, nedokáže pochopit, že se najednou objevil prostě z té dimenze, jo. Takže navážeme na ten dialog, co tady mám teda má právě s tím agentem a uvidíme, jak to dál bude pokračovat. Yeah, the PI from your books has the same name as me. Great. Moving on. Dobře, takže nic jemu neřekne. Get your bearings, then we'll head out. I need another minute. Potřebuji další minutu. I thought I'd never see this place again. No fakt reálně nemůžu uvěřit, že se vrátil prostě. Yeah. It's getting dark. You have a flashlight? It's not safe without a light. I have a light and a gun. You can relax, Wake. And pages. If you see pages of writing anywhere, you must take them and keep them safe. Our lives could depend on it. Huh? Vital information. We know about the pages, Wake. We'll keep an eye out for them. Okay. Hustý. Okay, just give me a moment. It's okay. Take care. Je docela fajn, že on v podstatě nám bude teďko říkat v podstatě spoustu nových informací ohledně toho, co se tady vlastně třeba jako bude dít, nebo co se tady reálně třeba teďko v tuhle chvíli třeba děje, ale teďko nám v podstatě vysvětlil, jako k čemu jsou právě nějaký ty stránky, že nám reálně řekl, že musíte prostě držet pohromadě ty papíry a držet je prostě jako v ústraní někde jako schovaný, což je docela zajímavý. Nicméně, my to tady teda musíme samozřejmě prohledat tady tu celou pláž, protože na té pláži jsme samozřejmě jako první viděli právě nějakého toho týpka, toho, kterého jsme v podstatě minule zabili, toho Nightingala, že jo. Takže předpokládám, že on tady bude mít možná nějaký jakoby, ještě možná nějaký malinčí důkazy, že tu najdem, no uvidíme, těžko říct. Chci to tady prostě rádi celý prohledat. Takže pak či tak lidi, ještě se do toho vrnem, pokud se vám toto videjko bude líbit, budu moc rád, když samozřejmě hodíte like jako vždycky, mrkněte se, když tak samozřejmě na mer, co máte ještě tak dole popisku videjka, anebo se mrkněte na můj Instagram a hoďte mi tam follow. Nicméně, my se teda do toho tam dál nějak vrhnout a co tady teda můžeme teda najít, teda jestli vůbec tady teda reálně jako něco najdu, by the way, tady to někam vede, ale počkej. Wait, oni jsou teda tamhle v dálce. Já se schválně podívám teda na mapu. Ne, to je špatný tlačítko. Podíváme se na mapu. My se nacházíme momentálně teda tady, ale můžeme jít teda právě prej asi dál. Znamená to, že já opravdu reálně tudy můžu? Ne, nemůžu. Nevyskočím tam. Skvěle, že tady tudy asi někam. Hej, neříkej mi, že tady teda nic nenajdu. To je trošku takový jako zajímavý, zvláštní. Já si myslím, že něco tady teda najdem. Já jsem si chtěl zrovna zase vzít flashlightu, ale koukám, že tady teda není vůbec jako nic vidět. Takže nevím, nenašel jsem tady teda vůbec nic, takže asi teda můžeme odjet nebo odejít. A uvidíme co a jak, nebo můžu tady odejít, počkej, tak my se možná ještě dostaneme sem někam a třeba něco tady bude tam, hele, tady to vypadá i na, dokud se nějaký mrtvý tělo, co to, proč tady mrtvý jelen, kámo, to je hnusný, ok, no tak takováhle mršina tady. No dobrá, tak já teda asi půjdu dál, jako mě bombáčko teda jako nic jiného nezbývá, takže jdem odsud, já je tam teda nechám a jo, zdrháme. Teda pokud tady teda ještě nenajdu teda něco tady v té lokaci, že jo. Počkej, já se vlastně reálně i můžu kouknout na ten caseboard tamhle do dálky a můžu se tady teda samozřejmě nějak teda dát jako dohromady. Schválně, mám tady teda otevřený teda nějaký další case, samozřejmě tady mám tyhle ty loungeboxy, dobře, dej tam ten loungebox, zase další, bože můj, počkej, loungebox, já nevím, plesknout tam někam, nebo, ne, já mám dát sem, sorry, já jsem si nebyl jistý, kam ho teď mám dát. Who left these, Cauldron Lake area, jasně, to dáme sem, skvělý, takže tam mám teda dva, a teď si to přepneme do tenhle ten case, a hodíme tady teda nějaký další dva důkazy, takže, cult symbols, super,
A pak tady mám teda druhý, zase něco ještě s těma symbolama, takže to můžeme teda takhle desky k tomu. Tak, to bychom teda měli, nic víc teda mám dáčko, teda si tady dát nemůžu. Nemůžu tady něco udělat u tohohle? Ne. Manuscript pages, to mě moc jako rádně nezajímá, ale mám tady teda nějaký jeden novej page. Radio, což trošku nevím, jakože si asi můžeme poslechnout nějaký věci, já mám tady dokonce nějaký ještě i videa. To je všechno. No tak jo, tak já asi zdrhám, já opravdu jako nějak to tady jen trošku prohledám. Tohle je taky nějaká opět totálně jiná lokace, tady jsme ještě vůbec totálně nebyli. A tady je dokonce nějaká bedna? Co tady? Zamčená. Cože? To bylo tak jednoduchý? Co to bylo, kámo? Co jsem to tady dostal? Cože? Počkej, já můžu si vzít všechno? Nebo nemůžu? Ale mám další upgrade na baťoch! Dobře, já jsem teď čekal, že ještě něco k tomu řekne, ale okej, získal jsem teda bednu a ta bedna, jak tak na to koukám, tak byla bonusová, že pokud jsem se sem dostal, tak jsem dostal takovýhle bonusy. No tak to je cool jak svin, protože sorry, když se teďko podívám na můj baťoch, tak je v podstatě skoro kompletně celý už udělaný, nebo otevřený, to je mega super. Na to jsem teda celkem jako hodně rád, za to jsem hodně rád, protože věřím tomu, že do budoucna se nám to bude hodit. A já teďko fakt nevím jako lidi, co máme dělat dál, jo, jako já bych si třeba řekl, že hele jo, tak prostě půjdeme za tím Alanem a na něco se ho zeptáme, nebo prostě mu řekneme, hele pojď, jdeme teda odsuď, ale já nevím jako teďko, nemůžu nic dělat, jo, nemůžu se mu dát jako nikam dostat, tady to nikam nejde, tak já nevím, hoši. Co vy? Aha, tak ne lidi, já jsem teďko zjistil, že já mám teda mám jít tím směrem, no kdo to měl sakra tušit, no dobře, no tak tady byla skrytá cesta prostě v trábě, no to jsem fakt jako ráně neviděl. Dobrý, no tak teda pokračujeme asi ráně teďko tudy dál, jo, nějak to tady teda jako projdu, jestli tu náhodou třeba ještě najdu nějaký bonus, ale spíš to vypadá, že ne. Tohle je vlastně ta cesta, kudy on šel, že ten Nightingale, jo, kdy v podstatě jsme šli, a, to je ještě něco, co se, nějaká další stránka. Co tam je? Jeho další manuskript, fakt že jo? Dobrý, je škoda teda, že ona si to teda nepřečetla, jako reálně to je fakt škoda. Game saved, ok, pozor, tady je zase uložený, že bychom tady našli zase nějaký další bonusy. You can quick turn, ok. Jakože, tak ho dám jako... Takhle jo, hustý. Takhle má rychle se prostě můžete otočit. Dobře, my jsme momentálně u téhletý lokace. Ježišmarja. A počkej. Proč tamhle v dálce vidím nějaký světlo? Ne, to světlo je podle mě jenom tam z té lampy, že jo? Tak teda jdeme teda střem hlav tady do téhletý... Co je? Aha! Vážený vlk. Lidi. Já jdu radši na světlo, jo? Typo! OK, tak tohle jsem třeba reálně nečekal. Počkej, ale ten vlk, ne! Ten vlk má právě na sobě taky ty stopy toho. Kurňa. Ale, kurňa, kde je ten vlk? Ty, on mě chce zabít prostě ráně. To není hodně, já nemám baterku už! To si až srandu, ne? Tak pojď. Lidi, já toho vlka nedám. Počkej, rychle si dej heal. Heal. Dělej, má jak ve Fortniteu se vyhýluj, bože můj. OK, pojď. Ale, dej mi pokoj. Kde je ten Chucklefurt? Tamhle? Ale já jsem asi nejspíš jednou trefil. Jak to tak na to jako vypadá? No pojď. Kámo, já se prostě do ní netrefím. Já jsem fakt tak levej. To mi neříkej si ovladačem, že jsem tak levej jako na trefování. Pojď! Přebíj si, mám jeden náboj. OK, jsem teda tady. Potřebuji se vyhýlovat. Je pojďem. Dobrý, takže porazil jsem teda toho čokla, je to v cajku. Chudák teda pes, ale jako zasloužil si to, co si budem, jako já za to fakt jako nemůžu. Tak, co tady máme? Mám tady další page?
další stránku. Dobře, já jsem čekal zase, že k tomu něco teda reálně řekne. A tady máme teda nějaký další bonus. Ano, děkuju. Mám tady do baterky, další baterku. No, rozumím asi, co mám na mysli. A tady jsou nějaký šipky. Proč jsou tady tyhle ty šipky, bože? A kde se sakra teďko reálně teď nacházím? Jo, já jsem teďko tady a my vlastně se můžeme dostat tady do nový lokace. OK? Hele, tak to beru. Já se teda rád do té nový lokace teda dostanu. Když si tady samozřejmě pozbíráme různý jako na věci, painkillery, všechno, protože to určitě budu potřebovat. Něco jsem tam pozbíral a mám to teda, jo. Hele, kam to teda vůbec vede? Jo, to vede na druhou stranu, OK. Ale je hustý teda, že fakt vidíte teda tu šipku, jenom když na to opravdu jako nasvítíte tou baterkou, to se mi opravdu jako hodně líbí. No nic, tak jdem teda pokračovat dál. Hele, co tady to? Klíček! Steam Side stežký. Počkej, to, já vím, že tady byla nějaká zavřená, že jo, ta, ne, že buď brána, nebo něco tady prostě zamknutýho bylo. Steam Side stež. No stež. To znamená, jako ta, že jo, nějaký bonus. Tak to teda nevím, počkej, teď nad tím přemýšlím, že bychom teda tím pádem mohli něco potom odemknout. Hele, já půjdu teďko tady tudy rovně. A uvidíme, kam se teda samozřejmě dostaneme. Vypadá to, že teda tam ty šipky mě teda opravdu jako radily, jenom abych šel právě tam, abych získal právě nějaký ten klíč, jo. Teda alespoň já v to tak doufám, že to teda takhle bylo, by dvě, co zase tohle. Další Today Sketch. OK, to mě moc jako nezajímá, jako co si kámo chytil. Proč mi to jako reálně říkáš? Kam to vede tohleto zase? To vede úplně zase někam do řitě, kurně, tu nechci. Já si přemýšlím, že já bych si možná vzal nějaký heal, protože vidíte ty moje hápka, jako ty jsou mega, mega v hajzlu, takže super. Máme další heal. Tak a my půjdeme tady po nějakým mostu. Koukám radši všude možně, jestli tady náhodou prostě vždycky není nějaký bonus, jo, rozumíme si. Takže asi tak, no, pojďme teda dál. Hele, Golden Lake, super, tady máme dokonce nějakou teda taky kameru. To bylo za zvuk. No, co tady je napsáno? Zase nějaká blbost. Neříkám ještě nějaká hádanka. Co? One bird for light, two for darkness, three birds for a fight. Four a struggle, five birds for injury, six for misery, seven for the ending, whatever it may be. Co to je za blbost? A tady máme... Já tam musím dát takhle nějaký věci, mi chceš říct. Aha. No dobře, takže já budu muset najít nějaký daný určitý věci a budu to muset nějak potom vyřešit, mi chceš vysvětlit, hele. Aha, já mám nějaký... Já jsem teď něco jako reálně dostal. Počkej, tak nemám tam teda právě dát nějakýho tohoto ptáka? Crowdol, hele. No. Sem ne, jo. Tak já nevím, tak dal bych ho třeba tady nahoru na ten barák. Prej taky ne, dobře, tak dáme ho tady na světlo. Ten pták se tady najednou objevil. Prosím, a on mi tady nechal bonus? Vážně jsem dostal nějaký charm? Já si ho můžu equipnout. A další vlk! No pojď. Vlčku! Pojď sem. Cipni! Kolik kámo chceš těch nábojů? Vlku podělanej! Musím furt poměnit ty vlci. Kámo! No tak. Pojď sem. Kurňa, vlků podělanej. Ježišmarja. Ha? Za kolik chceš těch rán? No. Ježišmarja, hej, tak ty vlci mě vytáče, jak hovado. Tohle není možný. Dobře, pojď, dejme tu můžu. Aha. Já jsem si teda sebral znova, ale nemusel jsem. No tak nevadí, no co už teda, no. Dobrý, mám teda 5 nábojů, no to je fakt úžasný, já se z těch vlků zblázním, bože můj. Ale my pokračujeme teda dál, no. Takže doufám, že tady teda najdu zase nějakou schránku, jako třeba tamhle, ano.
Nejde nahodou tady něco za rohem? Abych se ani nedivil, kdyby tady byl nějaký lounge box, ale nejde tady teda vůbec nic. OK, máme tady nějakou schránku, můžeme se zároveň vyhýlovat trošičku teda na tom světle, to je taky fajn. No, že on mi to nevyhýluje, takže to je trošku divný. Hele! Jde tam! Počkej, ne. To tam dát nemůžu? To nefunguje? To si děláš srandu, nemůžu to sestřelit? Ne, skvělý, no tak zbytečně jsem vyhodil munici jednu, dobrý, no. Ale my jdem dál, my jdem pokračovat dál, tady tudy se můžeme dostat potom do Witchfielder Station. Tady máme nějaký bonus, co si můžeme přečíst, ale to mě vůbec jako nezajímá. Tady mám nějakou schránku, zase je tam zámek. Nemůžu tam dát tohle? Ne. Ale no tak, prosím, potřebuji nějaký náboje. Počemu, jestli tady bude zase nějaký další vlk, tak jako fakt jako nevím. Tamhle budka. Co to je? Proč tam ta budka? Nemůžu jí se střelit? Můžu jako do ní střílet, ale to je tak jako všechno. No tak dobře, zase jsem tady dal do hajzlu další dva náboje. No velmi nice. Úžasný, já se s tou zblázním. Nejde nějaký ten loungebox, nejde žádný loungebox. Dobrý, no takhle, tak jdeme teda za tím světlem, půjdeme se teda mrknout na tu Witchfinder Station. Jo, tam mě mega zajímá, jako co tam teda najdem. Protože očekávám, že tam jako něco asi jako bude. Je to teda tady nahoru, předpokládám? Jo. Dobré, tak jdeme se tam teda mrknout, vypadá, že tam je trošku jako aspoň světlo. Tady Witchfinder Station, přesně tak. Tady tudy potom můžeme se skočit dolů, ale to nepůjdu, to mi přijde zbytečný. Pojď. Dobře, mi se tady jako tady ukázalo ještě, dobře. Ok, nic tu není. Tamhle teda je světlo zevnitř. Ne, tak to byl asi nejspíš nějaký menší bug jenom. Co je tady, nějaká další stránka? Ale pojďme teda dovnitř. Nevím, co tam najdem, doufám, že tam nikdo nebude. Ale něco slyším. Proč to najednou utichlo? To se mi nelíbí. Byly tady zvuky a najednou to utichlo, kámo. Co tam je nahoře? Ježíš, zase jelen! Neříkej mi, že dostanu potom nějaký achievement za to, že jsem to pohladil kompletně všechny jeleny, co šly ve hře, kámo. To by bylo hrozně divný teda, ne že ne, jo. Pojďme se radši přebít. Mám nějaký nový náboj totiž. Teď mám dokonce komp. Můžu na ten komp... Aha, já potřebuju heslo, dobře. Což teda opravdu jako teď nevím. Tady něco? Proč je ten jelen sakra otočený na druhou stranu? To je trošku divný, nebo to vypadalo spíš jak sop. Já půjdu... Počkej, tam něco bylo? Jo, že můžeme zavřít dveře. Nic za dveřma něco? Ne. Dobře, tak nic. Pojďme se teda mrknout... Jo, já musím zase zavřít dveře, nevadí. Pojďme se mrknout teda nahoru. Protože si říkám, že nahoře se ještě taky samozřejmě může něco nacházet. Teda jako a hrozně hezká chata teda, jo. Fakt hrozně pěkná. Nic, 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 okej. Okay. Ah, to něco je? Co to je? Vůbec to tady nevím. Co to tady vůbec ráně dělá? Nějaká takováhle stránka. Tyva, už si myslím, že tam něco vyskočit, jo. Tady... Nic? Vůbec nic? Já bych fakt očekával, že tady v této chajdě opravdu bude nějaký bonus, který prostě... Kdo si tady sakra natáčel malý dítě? Halo? Tady mám figurku? Nějakýho hrdiny? Proč sakra? Vlka? Neříkejme, že to potom mám dát teda potom asi nejspíš tam dolů, jak jsme tam u toho byli, jak jsme tam dávali tu figurku toho ptáka. Možná jo, viď? Co je tohle zase? Nějaký test subject nebo cože to? Ježišmarja, kam jsem se to fakt dostal, tyjo. Můžu vlézt tady dovnitř? Nestane se ale vůbec nic, jsem se trošku si říkal jako, jestli se náhodou něco nestane, že jo? Nic, ale mám teda další dvě figurky, takže pojďme se teda vrhnout ven, já vylezu tady tudy teda druhým vstupem. A to je ten zvuk. To je tady! Zase tady ta kravinka. Takže co bychom tam teda tentokrát měli dát? The hero brave and strong left home to right wrong from woods. Že, počkej, left home to right. Což by znamenalo, že barák teda, to bude někde tady napravo, tím pádem bych řekl, asi tady bude teda hero.
Možná. OK. Co dál? The hero returned to find she's lost and moved. Ježiš, má kámo, tak tohle ty hádanky. To je fakt right. To je furt jako něco pro mě, takhle to chci říct. OK, tam to jsme teda měli špatně. Taky ne, předpokládám, tak sem dáme wolf. That's not right. Taky ne, tak to dáme k tomu kuřeti. Tyve, tak já nevím. Tak možná ten wolf bude právě tady dole, ale já fakt jako nevím, jako už. Ne, tam mají ten wolf. No a vám k tomu nic neřekne, no, tak to je fakt skvělý. Co kdybych to dal takhle? Hele, let's go, funguje to. Neříkej mi, že se něco změnilo, kámo. Prosím. To mi neříkej. Ajeje. Proč mám blbej dojem, že tady budeme mít zase vlka vevnitř, ale... Ne. Kámo, co se změnilo? Vlk se objevil nahoře, to mi neříkej, prosím. Proč se tahatý hře furt dějou takovýhle divný věci? Tady? Oh shit. To je další charm? Nice! Cool, počkej, tak já, co mi tenhle ten charm bude dávat? Save you from dead, but shatters in the process. OK, nevím, beru to, jo. Vy to tam sice moc asi jako nevidíte, jako co jsem tam teda si dával v tom inventáři, ale to nevadí. Prostě jsem si equipnul nějaký teda novej charm. No nic, v této lokaci já asi momentálně teda nemůžu už momentálně nic jako dělat, takže já si říkám, že asi nejspíš odsud teda půjdeme pryč. A... Aha. Jo, počkej. Já mám zítra ještě ty figurky, jo. What sort of cult refers to themselves as a cult? In my experience, they don't. We're not seeing the full picture yet. To je taky nejdůležitější možná pravda, no. Nic, já se teda asi v rychlosti teda nejspíš dostanu teda zpátky k autu, protože to je teda mým úkolem, oni už mi teda jako i právě kvůli tomu i volali. Já se jenom v rychlosti teda podívám samozřejmě na mapu, mám jít, předpokládám jakoby asi teďko rovně. Jo, když teď koukám, že tam je nějaký private cabin, takže ještě bych se možná podíval teda právě do toho, aby jsme teda zjistili, co se tam teda jako nachází, nebo... Proč se tamhle mihotá nahoře s tím světlem? No tak to bude ještě docela zajímavý, jestli tam ještě někoho najdu. Tady by měla být nějaká chajda, nebo cože to? Hele! Dvojka? Rock 3... Počkej, nejde to náhodou? Počkej, to je ono. Rock 3, are you bright enough? Podle mě tam musím dát momentálně teda ty kódy, takže dvojka. Ne, počkej, to je ten strom vlastně. Takže tady bude dvojka. OK, dvojka. A teď musím najít teda momentálně teda ještě nějaký kámen a kámen. Takže kde je kámen a kámen? Kdyby tady byla Maki, tak by mi řekla, že kámen zde, no. Jestli chápete narážku, tak napište do komentářů, díky. Jaký je ten správný kámen, kámo? Jo, počkej, tamhle vidím. 6 plus 2, to je 8, tak já jsem si myslel, tamhle plus 3. A kde je další ten kámen? Tamhle totiž kámen. Kámo. Nebo to mám dát dohromady, aby to dalo jedno určitý číslo? 6 plus 2. Plus 3. Ale teda ten druhý kámen teda nevidím. To je... Takový teda napěst, teda nebudu lhát, no. Počkej! To je zase další vlk tady! Ne, to je týpek. Já jsem si říkal, kámo, že koho tady slyším najednou. Čau, to je další kultista! Pojď sem, ty zmetku! No pojď. Ha! No dobrý, já teďko jsem slyšel, že mám jenom 3 náboje, tak jako pěkně, no, tak ještě jsem si teda, že jsem ho teda zabil, že se mi to podařilo. Protože jinak bych to asi nedal, no. Nicméně teda nevím, teda furt tady s tou chajdičkou. Co tam je? Kautič. Nemám se střelit, že třeba teda jako tu věcičku, jako že tu, ne. Nevím, k čemu to je. Proč to tady takhle je, ale zabil jsem aspoň toho kultistu. Ty krásu, kdyby tady na mě prostě vyskočil, tak to by se asi podělal.
Víte co, já si tady hledám prostě na Féra nějaký ten, nějaký kámen a najednou potom by tady vylezl a jo, což je sakra, co se děje. A zároveň jak na to koukám, tak tady je ta chajda. Počkej, jak když to podlezu, tohle je ta chajda, o který jsem mluvil, že jsem ji viděl na mapě. Otevři schválně. Dobrý den. Co to je prosím tě za lokaci? Najdu tady nějaký věci bonusový. Vlastně spoustu teda jako není. Co se sakra tohleto? Miriam and Matt, jasně. Nic moc extra podstatného. Je tady taková sekerka. Tu sekerku bych si mohl vzít, no ale tak nevezmu, no. To je takový na prd. Hele. Generátor. Neříkejme, že to je safe place. To by reálně asi bylo, jako podle mě, hele. Hop. Dobře, tak jsem to blbě nahodil. Tak ještě jednou, tak znova. Hop. Dobrý. Pojď ještě jednou. Mám to. Jo, to bude podle mě jako to místo na uložení, protože teďko je tam právě světlo, takže cool, to jsem na jednu stranu rád. Jsem tady a najednou se to tady objevilo, takže quick save, děkuju. A nejsou tady ještě nějaký další věci, tady samozřejmě ještě manuscript page, takže to samozřejmě můžeme vzít. Děkuju. A nic víc? Nic víc, ok. Hele, kámo, už jsem konečně tady odemknul tady tohleto. Já jsem reálně, are you one of us or one of them? No, to by si chtěl vědět. Já jsem náhodou tam prostě hodil ty čísla, které jsem si reálně myslel, protože tady přímo přede mnou, tady je napsáno, že 3 plus 3, což je 6, a tady je teda 6 plus 2, což je 8. Tak jsem tam na féra hodil prostě ty dvě čísla, a pak jsem tam hodil to poslední číslo, jsem tam dal na random, že jsem tam prostě naklikal a vyšlo to, takže paráda. No nic, já jdu teda konečně zase dál. Jo, já vím, že tady tu lokaci celkem jako docela zdržuju, to z toho jste si asi jako všimli, ale já teď chci opravdu jako prohledat úplně každý kout, protože, sorry, tohle je survival hra, ve který opravdu musíte nacházet každou blbost, abyste opravdu jako potom ve finále přežili, protože kdybych měl málo nábojů, nebo kdybych měl málo třeba těch baterek blbě, no tak, nebo tak, jo, je to docela naprd nemít tyhle ty věci, jinak koukám, hele, tady už teda nejde ta voda, v tom případě by tady měl se nacházet někde ten loungebox, ne? Nebo nějaký další určitý věci. Počkej, tady někde něco bude. Vidíte to sami. Jo, tady je. Nice. Tak vezmu to, děkuju. Já jsem právě viděl o té lokaci, že tady prostě něco bude tehdy, jak jsme tady byli. Sami to moc dobře víte z minulého dílu, jak jsem o tom tady mluvil, no. Takže super. No a já teda jdu zpátky a asi už opravdu jako dolezu tam, kam bychom asi jako dolézt reálně jako měli a uvidíme, co se teda bude dít dál. Hlavně doufám, že samozřejmě zase na mě někdo nevyskočí. Je to něco slyším. Kámo, ne. Další týpek a já mám 9 nábojů. Děláš si mě srandu? Skvělý. Tak pojď. Jde zrovna šerif! To je ten, co chcípl? Nebo, jaký to je šerif, kámo? Kámo? Co mám teď udělat? Dělej. Dostaň ho. Pojď. Dobrý, je po něm. Mám další náboje. Děkuju. Já to jsem ani nevěděl, že teda se můžem takhle jako bránit, ale jsem teda na to docela jako, jsem docela dost rád, že se můžem takhle bránit, protože kdybychom se nemohli takhle bránit, tak by to bylo docela dost napěst, teda ne, že ne, jo. No nic, nevím, jestli teda samozřejmě se mi tady ještě něco odemkne tady v té lokaci, ale očekávám, že tady v té lokaci se mi asi neodemkne už vůbec nic v tom General Storeu, takže já tam ani jako chodit asi nebudu a já teda jdu na druhou stranu a půjdem teda asi tam, kam teda máme jít, doufám. Mám jenom teda 10 nábojů, tak jenom doufám, že teda opravdu nikdo už tady teda jako nevyskočí najednou, jo. Tady je teda ta lokace, kde byly ty důkazy. Takže už tady jako asi nemám nic hledat, ne? Dobrý, no. Asi ne. Co se děje? Slyšíte to? Ta věc, co tam je nahoře, že ten stroj, u kterého, který před chvilkou v podstatě oni ho tam opravovali, tak je nějaký porouchanej. Co to prosím tě znamená? Já vlezu nahoru a hned to zjistíme, že jo? Co se tu sakra děje? Proč dej takhle ten divný zvuk? A červený světla nahoře. Vlez k tomu. Mám si něco udělat? Ne. Nemůžu s tím udělat vůbec nic. Tak to je docela divný, nevím reálně, jako co to porouchalo. Oni tehdy říkali, že to porouchávají většinou nějaký ty mývalové, že jo, ale jako bůh ví, jestli tady nebyl náhodou nějaký démon, který to porouchal, to nikdo neví, že jo. By the way, mě teďko napadlo, já jsem vlastně získal nějaký ten klíček, nejnáhodou ten klíček,
od té lokace, které teda, ne, to je rental cabin, právě od téhletý lokace, víš, to, mě to prostě jako napadlo, ale door item bolt cutters, ne, já potřebuji bolt cutry, tak nic, nevím, kde ty bolt cutry ještě teda získáme, měli bychom je opravdu asi získat od těch týpků, který jsme tehdy viděli, ale nevím, asi se teda budeme muset potom někam tam vydat jako v tom městě, no, nic, jsem tady, čau detektive. Přesně tak, jsem připravený jet zpátky do Bright Falls. Mr. Wake, we're taking you back to our field office in Bright Falls. You can freshen up there, and then we'll talk properly. Hey, Mom, before you say anything, I'm totally fine. Don't freak out. Dad shouldn't have even texted you. Logan? No one texted me. What's going on? I'm totally fine. I slipped, that's all. God, it's not the end of the world. Put your father on the phone. Okay. Dad, it's Mom. Don't worry, hon. Logan slipped in the shower and bumped her head. She has a slight concussion, but I'm keeping an eye on her. Lucky I heard her fall. She could have drowned. Jesus, David. Why didn't you call? I tried. It didn't go through. She's fine, really. But what about you? You sound stressed. No, it's, just a weird case, that's all. Well, if you need a hint, my years of board game victories tell me Colonel Mustard did it. I'll keep an eye out for him. Love you, Dave. Love you too, honey. Want to say bye to Logan? Just tell her I love her. Bye for now. Is there anyone you'd like us to reach out to, Mr. Wake? You've been gone a long time. No. No. They'd be in danger. It'll come for me. Okay, let's talk about something else. Robert Nightingale. Do you know him? You were both here in 2010. The Dark Presence got him back then. That's the last time I saw him. 13 years. Me. Tell us about the pages. You had what looks like a title page with you. Return. Is this the name of the story on these pages? The writer's name has been scratched out pretty violently, but your name can still be made out underneath. Scratched out. Yeah. Scratch. Did you write these pages, Mr. Wake? I'm trying to remember. It's a crazy jumble, like a nightmare. It doesn't make sense.
Počkej, co se sakra děje? My jsme teďko jako v jeho vzpomínkách, pokud to chápu dobře? Late night. Initiation 1. Was I on a talk show tonight? Waking up in places with no memory of how I'd gotten there. It was out of control. I didn't need another mugshot in the fucking tabloids. Prosím tě, proč jsem já teďko v televizi? Was that a recording? Mám se na to mrknout? Ne, počkej, nejčím se na to nebudeme mrkávat. Já se schválně si reálně podívat, jestli náhodou tady nejsou nějaké věci, které si můžeme sebrat. Samozřejmě máme tady potom exit, tam teďko dáčko nepůjdu, ale asi se půjdeme podívat na tu show. Jako to je jediný, co mě dáčko jako napadá. Ale my jsme teďko podle mě v jeho vzpomínkách, kdy on teda právě vzpomíná na to, co se mu teda reálně dělo. No jasně. A my to teďko reálně uvidíme. Prostě on byl úplně totálně někde jinde. Nechápu. Good to see you, Alan. This must be an exciting time for you. Tell me, does it ever get old? Sorry, does what get old? Publishing a new book. Are you okay there, my friend? You look like you've been cooped up in the writer's room for a few too many years. This is exactly how I feel. You know, I've waited so long to get my hands on the sequel to Departure. You left us on quite the cliffhanger. We've all been dying to know what "it's not a lake, it's an ocean" really means. You and me both. Well, our wait is over. Your new book, Initiation, hits the shelves tomorrow. What? That's exactly what every reader will be asking. This book is mind-bending. It's so cerebral. I mean, how would you describe it? An auto-fictional thought experiment? A horror story? Postmodern detective story? Wait. This isn't right. I haven't written anything. He's so humble. Okay, you got me. Good prank, very funny. But yeah, sad to say, I've not written this. I'd remember if I'd written a book, right? Or maybe it was written by your evil double. Well played, man! That is spot on! Playing the role here! Pretending the world of the book overlaps our own? That's very meta indeed. You see, Initiation tells the story of a fictional writer named Alan Wake, who is trapped in a nightmare, desperately trying to find the manuscript of a novel he has forgotten he has written. The book is set in New York, but it might not be New York at all. He is tormented by his dark doppelganger and guided by visions of a fictional detective he has written. That's right. Alex Casey is in this book as well. I guess we'll just keep doing this the whole show. The joke's on me. But isn't that what you sign up for with autofiction? No, but seriously, I found the structure of the reality you build in the book fascinating. It reminded me of The Matrix. I mean, the writer is physically in his writer's room, trapped there, and he projects himself out to this dark dream of New York through the story he is writing. Like astral projection. Did I get that right? Yeah, that's exactly right. Go on. I should be taking notes here. This is great stuff. Notes to that other Alan Wake in that room writing this as we speak? Are we all in your story, Alan? Wow. No, I wish you every success with your new book, Alan. I hope it's as successful as your best-selling Alex Casey series. Initiation hits the shelves tomorrow. After this, I'm sure we'll all be eagerly awaiting the culmination of this hero's journey trilogy of yours. A book called Return, perhaps. Man, thank you for one of the strangest interviews of my entire career, Alan. All this talk of meta-narratives. Yeah, makes
expecting to disappear once this scene ends. Tak toho to bylo extrémně divný. Ne, že ne, ale proč on tam jako rádi říkal, že udělal knihu, která jak kdyby předpovídala úplně totálně budoucnost. No, musíme se dostat zpátky. Ta Alice, to jak o ní teďko mluví, tak to je teda ta jeho přítelkyně, o který jsem mluvil vlastně v prvním díle, jo. Nicméně oni tam mluvili i teda o tom, že někde prostě v realitě pobíhá jeho temné dvojče, jestli jste to teda slyšeli. Což je prej pravda, co jsem tak ráně četl tehdy jako o tom prvním dílu, tak právě tím on, jak se vlastně ráně dostal tady do té temné dimenze, tak právě v realitě se objevila jeho jeho temný dvojče se tam objevil, takhle to řeknu. A to tam evidentně asi ta dělalo ty knížky, nebo jak to mám jako reálně chápat, nevím. Hele, to se všechno samozřejmě dozvíme. Tamhle je exit, ale já se chci ještě teda momentálně teda jako mrknout sem. A je teda hustý, že už teda opravdu za ním můžeme hrát, jo. Si myslím, že my s Alanem budeme celkově jako asi prohledávat právě tady tu temnou lokaci, že v podstatě budeme vzpomínat a podobně, i když těžko říct. Ale tady teda koukám, že to asi jako toho moc jako nenajdu. Já tady teda koukám v zákulisí v tom. No. On sám nechápe. On žádnou knížku nenapsal takovouhle. Ale říká, že by to byl dobrý hororový příběh, no. Samozřejmě zamčeno, jasně, tak půjdeme tady tudy. Tady máme, počkej, co tam je napsáno. Jakože to je ta skupina, ne? To jak tam byla. Ale nevypadá to, že to je něco jako super bylo. 665. Nebo je to nějaký kód k nějaký tý berínce tady? Ani bych se nedivil. Schválně. I'd never heard of this talk show or Mr. Door before. None of it felt right. Was I losing my mind? Ne, asi, on je úplně taky totálně mimo, že totálně nechápe, co se tady sakra děje, takže jsme v podstatě na tom stejně, že jo. Co je tady to? Dr. Kasper Daring, nevím, co to sakra jako je, okej. Okay. No nic, jdeme dál. Co je tohle? Mám tam dát to číslo? 665? Jo, je to správně, cool. To je to, co jsem tam teda právě měl dát, že jo, jak to tam bylo napsaný. Hele, ještě má tady další televize. A broken transmission I couldn't quite make out. Pojďme se na to mrknout. Aha. Impossible to say. Já jsem tam totiž hlavně nic neviděl, tak to bylo trošku takový divný, no nevadí. Jdeme pokračovat samozřejmě dál. Hlavně teda je to tady teda pěkně temný. A jelikož nemám žádnou zbraň, tak je to ještě víc temný teda. Ty to zamknutý. Kam mám teďko jít, ale tady jsou dveře. Otevři. Storage room. Nenajdu tady náhodou nějakou zbraň nebo nějakou. Co to bylo za zvuk? Proč se to tady najednou. Proč se to celý otřáslo? Musím se odsud pej dostat. No tak jdeme lidi rychle pryč, jo, odsud. Jinak to teda fakt nevidím. Tudy. Otevři. Počkej, proč tady máme. Co se děje? Proč tady máme sakra před sebou psací stroj? A jako to mám teď najednou začít psát prostě nějakou knihu, nebo co tady jako mám sakra dělat? Co je to za lokace? A co je tady tohoto Initiation Draft 1? Other notes as well. Warnings. I had written them. I couldn't remember what it all meant. The name Scratch filled me with dread. I could trust these words.
Počkej, pokud to teda chápu dobře, tak tady na tomhle tom, mám napsáno momentálně teda jak pokračuje nějak jako nějaký příběh, který on tady v podstatě asi má jako rozepsaný, což je docela jako zajímavý, ale hlavně si tady samozřejmě dává teda nějaký jako informace, že kdybychom na to náhodou zapomněli, nebo ten spíš on, kdyby na něco zapomněl, tak aby se na to vzpomněl. Dal si tady poznámku, že je momentárně na nějakým tom temným místě, že se nachází, že je tady uvězněný a musí psát, aby odsud unikl. Takže tady nějaká ta temnota ho nutí, aby psal? Ale proč? Read me before scratch, Alice. Taky trošku zvláštní. Proč ho to teda vlastně nutí, aby psal dál? To by mě reálně zajímalo. A můžu jít teda tady tudy ven? Nebo ne, je zamčeno. No jasně, že jo. No nic, tak jo, tak jdem si teda samozřejmě teda tady to napsat další stránky. Takže tím pádem ty stránky, které furt jsme celou dobu nacházeli, tak opravdu reálně psal on. Počkej, cože? My jsme se zase znovu objevili tady. Vážně, už jsme zase zpátky v té show? A zase si mám tomu dát teďko jít tohoto teda zkouknout, jo? To sice mi dělá srandu, ne? Ale zároveň mi to tady dělá před chvíličkou napsalo, že máme teda najít cestu, jak se právě odsud prostě dostat. Jak odsud zdrhnout. Dobrý, jo, takže evidentně jediná šance je opravdu fakt si teďko mu kouknout na tu show. Ale víte mi co, já bych se na to vykašlal, dneska si myslím, že jsme měli haloušek opravdu jako hodně, ale pokračujeme furt neustále dál a dál, takže v příštím díle si myslím, že toho bude ještě víc, že nám z toho asi za chvilku možná pukne hlava, ale uvidíme, jak to dál bude pokračovat. Zatím to teda moc s tím Alanem Wakem nedává moc smysl, jako nechápu, jako co se tady sakra děje, jak se on sakra dovnitř dostal a proč ho to nutí, aby teda takhle psal dál a podobně. Hele, doufám, že se to dozvíme, ale pokud se vám videjko líbilo, hoďte like a předpokládám, že příště to bude docela ještě hodně zajímavý. Tak se zatím mějte, čus.